Tak, Kájo, dneska jsme si povídali o rostlinách, které patří, jak jsme si už víš, do živé přírody. A povídali jsme si o společných znacích rostlin. Tak, jaké jsou společné znaky rostlin? Vyživují se, dýchají a vylučují. Pohybují se. Ano. Reagují na změny v přírodě a rostou a rozmnožují se. Přitom se i vyvíjí, ano. Vašiku, vydrž chvilku. Tak, dobře. K tomu vyživování. Jak se vyživují teda rostliny? S fotosyntézou. Ano, fotosyntéza. Fotosyntéza je děj, při kterém vylučuje kyslík. Rostliny vylučují kyslík, ano, a vytvoří si... A vytvoří si... Látky potřebné k výživě. A dobře, co je zapotřebí, prosím tě, k té fotosyntéze? Zelené barvivo, ano. Živiny rozpuštěné ve vodě, teplo a světlo ze slunce a oxid uhličitý. Uh-huh. A přitom se teda vytvoří kyslík a látky potřebné k výživě rostlin. Uh-huh. Co by si mi dokázal říct o tom, co to znamená, jak se rozmnoží rostliny? Tak rostliny rozdělujeme na kvetoucí a nekvetoucí, že jo? A ty kvetoucí se rozmnožují jak? Celým tělem. Ne, tak buď to. Semínky. A nebo různými částmi svého těla. To je jedno. To prostě dál, to nerozebírat, zatím to nebudeme rozebírat dál. A ty nekvetoucí se rozmnožují čím? Když třeba je kapradí a to, tak, když... Tak přesně, takže nekvetoucí je kapradí a to kapradí... A to, když otočíte, tak tam vidíte... Výtrusy. Ano, takže stejně jako houby se rozmnožují výtrusy. Výborně. Tak děkuju.